Tak, skúška hnusu. Švédská specialita, výborné. Jeme pizzu. No, moc jako pizzu bych to neviděl, No, tak steak. ale určitě to bude chutné. To bude nádhera. Tak jo, tak Počkej, na to budem točit. toč a jdu otvírat. Zober si to papírové. Jo, počkej, no tak mi pomoz ty, Petře. Ty vole, to je pro praváka, vole. Kurva, počkej! Já potřebuji ty ubrousky, ty vole. Daj mu to, ty vole. Pojď. Co je? Dobrý, jsi tam? Kurva. Cítíš něco? Jady? Zatím nic. Zatím dobrý, jo? Já to asi vezmu přes tu díru, vole, tu šťávu. Dobré, výborný nápad, no. Tyjo. Daj mu ty ubrousky. No, to už je teďko jedno, ty vole. Fuj. Nic necítím. Ne? Máme pokazené. Máme asi zkažený ryby. Fuj, tak to nechce. Tak to by bylo. Začalo to pohodě, tak No, jasně, můžeme jít tady blíže. Necítím nic, tyjo. Čo jsme nějaký zdegenerovaní? Počkej trošku. Počkej, ty vole, ten ten talířek mi je docela na hovno. Kurva, to je chutit. Mám takový pocit, že... Už jsem něco zacítil, ale... Nic? Taky, ty vole. To jsem divný. Taky jsem něco zacítil. Rukám si asi čuchat nebudu, ale já mám pocit, že ten tvůj otvírák je ale docela rozbitý. Kurva, to není dobré. Počkej, No, ty vole. tak na jiném městě asi, no, No, ty tak vole. asi pojedeme starým klasickým způsobem. Já už to cítím, ale... No, začal to vyzerá v pohodě. Opíšte svoje pocity. Už se připravuje na degustování. Jako by se tady někdo vysral. Taky cítím něco podobného. Já nevím, to. Ale zatím dobrý, no. Zatím se to nechá. Uvidíme, jak to budeme trhat. Zubami ty rybičky. Nestraš. Opatrně, kuci. Opatrně to chce. Ještě tu šťavu dát do... Ještě tu šťávu tam vylej. No, prdele. Po čo robili pri tom také kokotníček? No ešte nejdem na čo hovoriť, no. Jak sa tu zlietajú ty vtáky. Zatím to nejsou supy, tak je to dobrý. Kurva, pridává. Co to? Rozpsává, ale. No to musíme to zmáknout i tak, vole, nejsme žádný bečka, Jo, vole, nejsme sračky, ideme do toho. Jako, ale tenhle ten otvírák je fakt v prdeli. Ten s ním nejde, nebo jako otáčíš s ním, ale on stojí na místě, on prostě nezabije. Myslím, že jsme se nějak moc báli, ty ne. Otvárek v pohodě, jen to, čo... Už to cítím, ale blbě se mi z toho nedělá. Teď to zacítím. No, teraz ma to koplo trošku. Fuj. Ale fakt, jaký sajsa. Ty vole, už mi to neumí to otvírat takhle, ty vole. Ty krávo. No, to furt natáčíš? Snažím se. To moc nejde. Kurva. Je to všechno. Do piči. Už mi to. Já to nedám to umí. To si nesmí říkat. Fuj, kurva. Zklamal jsem ty. Mocha, opatrně, ty. Ukaž to. Můžeme to natočit, no? Jo.
teď jsem se asi říznul. No, vyzerá to super. Vypadá to jako ryba. Zkus ještě vyřet z toho ty posledné zbytky šťavy. Dobře, no, tak vem si ten Ty vole, kdo to na dlouby? Tak je u mě frajer. Ty vole, tak ten jede. No zatím mám natočené 5:23. 5 Já minut. nevím, jak dlouho to může natáčet. Nevím, kolik tam je minuta, kolik dá to. Tak rychle jet. Tak asi na tanír hoďme. Mám to nandat na tady? Nejdřív jednu, no. A tu asi rozdělíme, ne? Oh. Kurva, mě trasuje ruky od hrusu. Oh. Počkej, si tak k tomu čuchnem. A smrdí to ale. Že bych se z toho nějak zložil. Já jsem vzal 2, počkej si. Jedna ti tam připlávala. No, ta vyskočila. A teraz na to trošku koplo. No, chtěl by to asi stáhnout tu kůži, co? Říkal se nečuchat, ty vole, mi hovada. Ale zatím to... Zatím položím tady takhle stranou. Zatím to jako Já jsem si trošku odčuchol. Až degustačně. kysaný zelí. Nie, serme na to, nečuchat. No. No, nečuchám. Lebo to nedáme do. Musíme to nějak to... Nejsme sračky, No, je to pizza. Už mi ten brousek takhle jeden. Já si ji takhle podržím holku. Mrška, tyhle. Vypadá to dobře. Vypadá to dobře, no. A tak to neochutěné mi to asi chutit nebude. No, podstatně. Odděl mi ten malý kusek, já to zkusím. Je to samokrajet, veď úplně. Na cedle, jo? Já se tam dávaj rukou. tak se ho dej rukou. Koplo! Nečuchaj. Do prdele, já jsem se otřel do kaho. Tak pojď, bejku. Mám. Tak je kyslé to. Člověk asi není normálně zvyklý Co na jsem to. tam mrzal trošku? Dělej, A dělej, kurva. na 3 to tam Ne, prostě, kurva, ne. na 3 to tam kopneš. 1, 2, 3, dělej, kopni to. Je slané. Kyslé. Třeba máme nějaký slabý odvar. Trošku to koplo. To je ochutěné ještě nějak. Jo. Jo? Nebo to má takovou vlastnou chuť. Dobre. O to kopání Tak podrž to. taky slané. Čo som urobil? Kdo ide? Tak ukáž. Poď! Čo? Slaný, Kyslé, že? kyselý. Není to zlé. Není to zlý, ale... Že by si pýtal další, to se nedá povedať. Tak jo, moje první ochutnávka No. ryby. A zrovna takéto delikatesy, no. Jo. Daj si, no. Křupe to mezi zubama. Ty kosti asi. Taková... Ty vole, já si smrdím. Já jsem si to asi obtral, že si odpery. Já si normálně smrdím, fuj. No. Myslím, že už se asi rybu dál dávat nebudu. Kurva, to nevyhodíme. Ale že by som chcel ďalší kúsok. To se víc nedá. Tak ukáž, asi dáme ještě jeden. Oh. Tak ale zase nie sme meký, no tak dáme ještě asi. No ale není to ideální, no, jako. Ty vole, čo sa pri tom tak... My sme to tak rozumne urobili, no. Natáčam ťa. To mi řekni, ale co to teda bylo za lidi, ty vole, buď my máme nějaký šit, Nie, my sme strašne opatrne išli, tu šťavu sme mali. anebo myslíš, že ta šťáva, ty vole? Vždy tá šťava bola najhoršia, že? Je to příšerně slaný, úplně hrozně. Ne, no.
Mě to možná i díky té To je to sůli nejhorší. chutná. Možná ta sůl je ta nejhorší. Mně se třeba jednou stalo,